Na základě usnesení vlády a mezinárodních dohod přechází Česká televize na nový vysílací standard DVB-T2. Chcete sledovat vánoční pohádky v té nejlepší kvalitě? Zjistěte na dvbt2ověřeno.cz, jestli to váš přístroj umí. Pokud ho v seznamu nenajdete, je čas napsat Ježíškovi o nový set-top box anebo novou televizi, která bude označena touto samolepkou a zvládne kódování H265. Přeji vám příjemné zážitky při sledování České televize.